Nám nahrávání, aby bylo možné si vlastně dnešní prezentaci pustit i ze záznamu, pokud by se nás během prezentace nepřidalo ještě víc, tak aby i my, ostatní lidé měli tu možnost. V první chvíli vás poprosím, mohl byste mi někdo, kdo tady je, pan Petr, paní Marie nebo Míra, napsat, jestli mě vidíte, slyšíte, jestli je všecko v pořádku? Pěkný večer, všechno OK, tak to jsem moc ráda, děkuji za reakci. A protože dneska těch slajdů máme trošku víc a jak se říká, čas jsou peníze, tak se možná do toho rovnou pustíme. A děkuji, Míro, děkuji. Takže se do toho pustíme. Máme dneska před sebou prezentaci společnosti SkyWorld Community, kterou si myslím většina lidí, kteří se na webinář dívají, znají. Je někdo, pane Petře, vy jste už stálým investorem nebo stálým klientem společnosti? Marie Macháčková, OK, děkuju. Stálý, já jsem si to myslela. Takže se do toho pustíme. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová. Ve společnosti SkyWorld Community jsem od září roku 2016. Ten čas neskutečně běží a bude to vlastně 4 roky, kdy pracuji pro tuhle společnost, kdy si myslím, že společnost mi dává všechno, co potřebuju a kdy už nemám potřebu dělat cokoliv jiného. Od roku 2018 jsem na pozici expert. Na pozici top expert se mi to zatím nepodařilo, ale uvidíme, všechno je v běhu, všechno je, jak má být. Pokud byste někdo potřeboval i informace někdy jindy, než jenom na webináři, klidně si na mě napište telefonní číslo. Je možné, když by vás cokoliv zajímalo, na co se nechcete ptát, třeba právě teď, anebo i v průběhu vaší práce, když byste měli s něčím problém, tak se neváhejte na tohle telefonní číslo 736 677 958 ozvat. My si budeme dneska povídat o krásné nové dopravě pro 21. století. Dala jsem si sem tenhle pozitivní obrázek z toho důvodu, aby v něm vynikla čistota toho projektu, aby v něm vynikla krása a jednoduchost toho, co vlastně společnými silami přivádíme na svět. Na tomto obrázku je vidět, že naše doprava je na druhé úrovni, to znamená, že nezasahuje do silnic, nezasahuje do vodních toků, není potřeba dělat složité výkopové práce a podobně. Naše doprava je naprosto přelomová a je přesně taková, kterou lidé a svět v 21. století potřebuje. Oproti tomu tady máme obrázek toho, jak to vypadá v dnešní době, jak jsme schopni my lidé vlastně postavit spletité silnice, dálnice, železnice, kde se vlastně rojíme lidé a vlastně už na první pohled je vidět, že třeba tahle ta křižovatka asi není úplně bezpečná. Já upřímně můžu říct, že kdybyste mě na ní pustili, tak už mě asi týden neuvidíte, protože z tohohle bych se asi nikdy nedostala ven. Takže jsem vděčná za to, že jsou na světě lidé, kteří přemýšlí a kteří přemýšlí trochu jinak, než je tomu doteďka zvykem. O tom, že silniční doprava a nebo jakákoliv jiná doprava, železniční, letecká, produkuje veliké množství škodlivých emisí, o tom asi všichni víme. Podívejte se na to, že jen silniční doprava produkuje až 94% všech škodlivých emisí. A vlastně ničíme si tím životní prostředí, ničíme si tím místo pro život a my nemáme kde jinde žít. Můžeme žít opravdu jenom na zemi, kterou máme všichni společnou, takže je opravdu veliká škoda, když si ji ničíme.
Náš projekt Skyward Community, nebo vlastně kterou společnost Skyward Community financuje, technologie Skyway, není úplně nová. Všechno, co vlastně se na svět dostává, potřebuje určitý čas k tomu, aby se vyvinulo, aby se zpracovalo, a ani u nás tomu nebylo jinak. Myšlenka vlastně na to vysunout dopravu na druhou úroveň a dělat to jinak vznikla už v roce 1978 a od té doby vlastně uplynulo už více jak 40 let. Takže dá se říct, že to, s čím nyní vcházíme na trh, to, s čím nyní vstupujeme do světové dopravy, je promyšlené ze všech stran. Není to myšlenka, která by se jeden den zrodila a druhý den bychom udělali wow a jdeme na to, ale je propracovaná. Jak jsem říkala, v roce 1978 vznikla myšlenka, začaly se řešit technické věci, začalo se projektování, engineering a vlastně v roce 2014, zdravím Míru Kuchvalka, stihnul, toto jsem ráda, že jste tady, takže i vy ostatní, že jste tady samozřejmě. Takže v roce 2014 začala vlastně poslední fáze financování našeho projektu, takzvaný crowdfunding, lidové investování. Celá etapa nebo celý projekt byl rozfázován do 15 etap. Víme o tom, že v roce 2014 ještě nestála žádná trasa, nebylo vyprojektováno žádné vozidlo a skutečně vlastně všechno bylo zatím jenom v hlavě pana Junického nebo na papíru a takovouhle odvahou, kdy ještě nebylo nic hmatatelné, šel pan Junický na trh a nabízel vlastně podíly, uzavřené podíly své společnosti. Lidé, kteří vstoupili v tom roce 2014, měli samozřejmě mnohem výhodnější podmínky, nakupovali větší množství podílů za třeba $1000, než je tomu nyní. A není se čemu divit, protože v tom roce 2014 opravdu byla potřeba velká víra a velká důvěra lidí, kteří do projektu vstupovali. My se nyní v roce 2020 nacházíme ve 14. etapě. To znamená, že ohromný kus práce již byl vykonán. Máme za sebou spoustu výstav, spoustu certifikátů hotových. Předváděly se naše vozidla i tratě různým státním delegacím, takže už je opravdu vidět, že společnost je solidní a že jde tím správným směrem. Jsme tedy ve 14. etapě s tím, že celkový počet etap je 15 a můžu tedy směle říct, že se chýlíme vlastně k uzavření lidového investování, blížíme se k tomu, že bude dofinancováno vše, co má být dofinancováno v období startup. Za celým projektem stojí pan Junický Anatolij Eduardovič. Myslím si, že je každému z vás známý, ale já o něm velice ráda mluvím, protože je to člověk, který nejenže je geniální, nejen z mého pohledu, ale je to člověk i velice milý, velice charismatický a člověk, který nemyslí jen na sebe, ale myslí na lidi, kterým je potřeba pomoci. Pan Junický je autorem vlastně strunových technologií, je generálním konstruktérem a je také vedoucím dvou projektů Organizace spojených národů. Má na svém kontě více než 150 vynálezů a je to člověk opravdu všestranně, dá se říct, ne nadaný, ale vzdělaný, protože má za sebou více než 10 vysokých škol. Takže za panem Junickým, kterého jsem měla možnost osobně potkat na Inotransu v roce 2018, opravdu stojím a stojí nás za ním opravdu velká řada lidí. Dneska už je to, řekněme, milion lidí po celém světě. Pojďme se podívat na to, jak vlastně začínaly práce na výstavbě ekotechnoparku v Marina Gorce. Tady vidíte fotografie z dubna roku 2015, kdy
ještě na tom polygonu, který už dneska stojí a do kterého jezdí vládní delegace, nebylo vůbec nic. My víme, že to byl původně tankový tankodrom, tankodrom se dá říct, a pan Junický na něm stál sám s hrstkou svých věrných vlastně podporovatelů. V roce 2016 pouze vlastně to byly 3 roky po tom, co tam nestálo nic, se na naší trase rozjel první unibike. Byla to velká sláva, bylo to poprvé, kdy vlastně pan Junický se mohl dotknout toho, co společně se svými inženýry vytvořil, a byl to takový první krok pro to, abychom dokázali vstoupit na velký dopravní trh, abychom mohli ten krůček po krůčku zkrátka a dobře udělat. Tady už máme fotografii vlastně z loňského roku z ekotechnoparku v Marina Gorce. Proč vlastně jsme z peněz investorů budovali ekotechnopark? Myslím si, že je to naprosto jasné nebo zřejmé. Je potřeba ukázat světu, že něco umíme, že naše trasy jsou funkční, že naše trasy splňují podmínky, které splňovat mají, a je potřeba mít kam zvát vlastně potenciální investory a zájemce o výstavu z různých zemí. Takže v tuto dobu, kdy to bylo foceno, tak na území ekotechnoparku stálo 5 tratí. Jo, můžeme se podívat na různé fáze rozestavěnosti. Těch fotografií je v našem kabinetu opravdu velká spousta a já se na ně ráda dívám, protože člověk si uvědomí, že i když se nám na první pohled může zdát, že se ve společnosti neděje nic nového, nic převratného, tak opak je pravdou. Každý den se udělá velký kus práce, který třeba na první pohled není znát, ale je podstatný. Samozřejmě, že veškeré naše tratě i vozidla mají potřebné certifikáty. Certifikační proces pro první tratě byl dokončen už v roce 2017 a byly to první certifikáty, následovala další řada certifikátů. Je nutné říct, že tyto certifikáty jsou udělané vlastně pro mírné podnebí, pro ten náš středomořský pás podnební, nevím, jak teďka to říct, a určitě nestačí pro celý svět. Proto budeme o tom mluvit i dále. Se společnost rozhodla vytvořit ještě další showroom, další výkladní skříň, a tentokrát to bude v tropickém podnebí, a to v dubajské metropoli. Myslím si, že je velice důležité dát prostor velkým mužům, kteří měli své velké plány, velké cíle. Já bych tady chtěla, když jsme mluvili o panu Junickém jako o muži, který stojí za naší technologií Skyway, tak bych chtěla zmínit, že i v minulosti bylo potřeba velkých mužů, kteří mají své sny. Nebýt George Stevensona, neznali bychom železnici. Nebýt Henryho Forda, neznali bychom automobilový průmysl v podobě, v jakého známe. A nebýt pana Boeinga, neznali bychom ani letecký průmysl. A tady si dovolím říct, že nebýt pana Junického, neznali bychom dopravu 21. století, a to strunou dopravu na druhé úrovni. Tady vidíme další vlastně krásný obrázek toho, jak naše doprava může vypadat. A já bych tady ráda upozornila zejména na nákladní dopravu, o které jsme vlastně ještě nemluvili a která opravdu nejvíc možná tíží náš dopravní systém. Když se podíváte, kolik kamionů všude jezdí, tam zpátky, že se přes ně pomalu osobní vozidla nevejdou na silnici, na dálnici, tak si uvědomíme, že naše nákladní trasa pro přepravu kontejnerů je opravdu velice žádaná a je po ní veliká, veliká poptávka.
Za necelých 5 let provozu společnost String Technologies vyvinula 9 prototypů kolejových vozidel. Od nejmenšího Univindu, který tady vidíte úplně nahoře, až tady úplně nahoře Univind, až po vysokorychlostní high speed unibus, my jsme zvyklí mu říkat delfínek, protože se nám všem velmi líbí a měli jsme možnost si ho osahat na Inotransu 2018. Poslední vlastně dva prostředky jsou už určeny pro nákladní přepravu a tady vidíme, že je to pro přepravu sypkých materiálů anebo, jak už jsem zmínila, pro přepravu kontejnerů. Jenom ještě jsem chtěla říct, pokud vás něco napadá během toho, co já tady povídám, klidně mi napište do chatu, budu moc ráda, když budeme komunikovat a když se budete ptát na to, co vás zajímá, abych si tady nepovídala jenom já sama. Tady vidíte letáček, podle kterého je možno prezentovat naši dopravu vlastně všem svým známým, všem svým blízkým. Já bych ho dneska opravdu jenom takhle přeletěla, protože ten čas kvapí a myslím si, že není potřeba opakovat to, co už bylo 100krát řečeno. Jak jsem říkala, technologie SkyRoad obdržela 2 granty OSN. Máme celou spoustu patentů, protože pan Junický mimo jiné vystudoval i patentové právo. A těchto patentů to jsou pouze ukázky, jemu toho v kanceláři visí opravdu velká spousta, už se to tam ani nevejde. Takže je to něco, na čem si zakládáme. Domnívám se, že pokud je na světě něco, co stojí za to, aby vzešlo, aby vyrostlo, aby z ničeho se stalo něco nádherného, takže si to vždycky cestu najde. I kdyby ta cesta nebyla jednoduchá a i kdyby to nešlo hned, stejně tak jako tahle květina, která si prorazila cestu tím betónem, a nebylo to pro ní určitě jednoduché, tak i naše doprava se dere na svět. Překonala spoustu překážek, mluvil o tom pan Trčka ve svém webináři v pondělí, kolik jsme toho už museli překonat. Ale my se stejně tak, jako tahle květina, na ten dopravní trh zkrátka a dobře dostaneme. A nebude to už dlouho trvat, protože ten beton, který tady vidíte, ten už je proražený. Teď už jde jenom o to rozkvést a opravdu nechat zahltit celý svět naší dopravou. Základem strunné technologie je tady ta kolejnice. O tom rádi hovoří muži, já když dovolíte, to jenom přelítnu. Vlastně vidíme, že základem je teda strunná kolejnice, to znamená ocelový plášť, do kterého jsou natažené ocelové struny. Celé je to zalité speciální betonovou směsí, která má samozřejmě přesně ty vlastnosti, které má mít. A na vrchu je usazena hlava kolejnice, ocelová hlava kolejnice, která je naprosto, ale naprosto rovná. Vlastně naše kolejnice, ačkoliv je na dlouhých trasách, nemá žádné dilatační spáry a díky tomu vlastně je rychlejší, bezpečnější, plynulejší. Tady vidíme i naše výrobní prostory. Není možné zaměřovat se pouze na to, abychom prezentovali náš projekt, abychom prezentovali naše vozidla v Ekotechnoparku, ale musíme být schopni, abychom obstáli na dopravním trhu i vlastně vyrábět ze začátku samozřejmě jednotlivé vozy a do budoucna sériovou výrobu. Takže vlastně z financí, které společnost získává, se rozvíjejí i výrobní haly. Vidíte tady pana Junického, který na vše vlastně osobně dohlíží a který nic neponechává náhodě. Jak jsem se zmínila, další ekotechnopark nebo vlastně další showroom
se staví ve městě Šarjah, nedaleko Dubaje v Arabských Emirátech. A tady vidíme fotografie z minulého roku, kdy se postavily slavnostně vlastně první sloupy. Vidíte, že tam ještě nevedou žádné tratě, takže ta fotografie už dá se říci je historická. Dávám sem fotografie z reálu, aby bylo jasné, že každý, kdo nyní do projektu vstupuje, už vstupuje do rozjetého vlaku. Tady vidíte, jak bude celé to showroom vypadat. Můžeme si, myslím, přeskočit a jít dál. Tady vidíme reálné fotky vlastně těch samých sloupů, které jste viděli před chvílí, s tím rozdílem, že na nich již jezdí, jsou natažené vlastně struny a jezdí na nich unibike nebo unibus, který je speciálně upravený pro Arabské Emiráty a je speciálně upravený právě pro to tropické podnebí. Další věc, o které bych dneska ráda mluvila, je situace ve světě dnes, vlastně po koronavirové krizi nebo po pandemii, chcete-li. A vy jste si jistě všimli, že se celý svět, dá se říci, zastavil. Celý svět vyčkával, nedalo se cestovat, nedalo se vlastně ani nakupovat pořádně. Ale já bych chtěla říct, že nás koronavirus nezastavil, nebo my jsme pracovali stále, ačkoliv to bylo velice stížené. Jistě víte o tom, že pan Junický trávil ten čas, kdy byl v karanténě nebo byl izolován, že ho trávil v Marina Gorce a natáčel svá videa, natáčel své blogy, které pouštěl do světa a které dodávaly energii a sílu všem nám investorům, kteří jsme na něho mysleli. Pan Junický tam hovořil o tom, že sice jsme se malinko zpozdili, protože ačkoliv u nás práce pokračovaly, tak je spousta dodavatelů, kde se práce zastavily nebo zpomalily, zbrzdily. Ale zároveň nás ujistil o tom, že všechno jde podle plánu, že všechno jde tak, jak má být a že všechny práce, které byly naplánovány na rok 2020, budou také v termínu splněné. Vy tady vidíte několik fotografií z toho, vlastně jak práce pokračují. Vidíme tady vlastně úplně nový podvozek s vlastním pohonem pro 25-místní unibus a hlavně pro nákladní unicom. Jo, to vlastně další obrázek z toho samého podvozku. Možná jste viděli i video, které je na Vimeu a ze kterého, věřím, jste měli radost, protože to je další důkaz toho, že práce u nás nestojí, ale že jdeme dopředu a je to znát. Takže pár fotografií z vývoje. My jsme si ukazovali před chvilinkou vlastně nějaké fotografie z Marina Gorky a já jsem tam měla napsáno, že tam je funkčních 5 tras. Tady už jsme o kousek dál. Všimněte si, prosím, té poslední trasy z mého pohledu vpravo, který se staví souběžně s výstavbou v Arabských Emirátech. Je to vlastně těžká nákladní trať pro přepravu unikontů a je to ta trať, na kterou se opravdu čeká. Jak jsem říkala, celý svět potřebuje řešit nákladní dopravu, kromě té osobní. A tady my budeme schopni vlastně na této trati převážet náklady až 55 tun těžké. Takže v současné chvíli máme v Marina Gorce již 6 tratí, které návštěvníci mohou vidět na vlastní oči. Stejně tak, jak jsem mluvila o tom, že naše práce pokračuje, že se termíny plní, tak jsem si tady pro vás připravila nějaké fotografie právě z Arabských Emirátů, abyste viděli, jak to tam nyní vypadá. Tady vidíme záběr vlastně toho ekodomu, který již je vlastně téměř dokončen, tady už je i osazen nějakou zelení.
A vidíte tady vlastně první oblouk nebo jeden oblouk z té nákladní trasy, která se v současné době staví. Tady vidíte oblouků víc. A nedávno proběhlo, možná jste taky měli možnost vidět vlastně video od, nebo soukromé video od investorky, která jela kolem. A opravdu jste viděli tu dlouhou 2,5 kilometrovou trasu, která už je plná pokryta vlastně těmito pilíři. Možná jste se už setkali s názorem nebo s otázkou, proč se Skyway staví tak dlouho. No, já si osobně nemyslím, že se Skyway staví tak dlouho a mám tady pro vás připraveno srovnání vlastně s vývojem jiných druhů dopravy. Když se podíváte třeba na automobil, tak první osobní parní automobil byl sestrojen v roce 1769 a do sériové výroby uplynulo 116 let. To je dlouhá doba, řekla bych. Když se podíváme na letadla, tak první bezmotorové letadlo se vzneslo v roce 1868 a první letadlo s motorem 35 let poté. To znamená, že i vlastně v této dopravě uplynulo 35 let, kdy se modernizovalo, projektovalo a je to naprosto běžná doba pro to, když chcete přijít s něčím převratným. Oproti tomu vlastně první testování, kdy ten první unibike vjel na trať, jak jsem vám ukazovala fotografii z roku 2016, tak vlastně od té doby uplynuly pouze 2 roky. Pouze 2 roky, kdy se první tisícovka cestujících projela v naší již certifikované dopravě. Ti lidé se projeli vlastně v unibusech na Ecofestu v roce 2018 a byly to opravdu pouze 2 roky od prvního testování po prvního cestujícího. Takže nemyslím si, že se Skyway staví tak dlouho. Navíc obor dopravy je opravdu velice náročný na to, aby do sebe vpustil nějakou novou myšlenku. Dopravní svět je zaběhlý ve svých kolejích a opravdu se velice brání tomu, aby tam vnikla nová myšlenka, aby se tam dostal nějaký nový a čerstvý vítr. Takže to, co jsme společně dokázali, je až neuvěřitelné, řekla bych. Jak jsem říkala, vlastně od roku 2014 běží lidové investování. Bude to teďka 6. rokem a my jsme téměř v cíli. Takže mně osobně to nepřipadá jako příliš dlouhá doba. K tomu, abychom dokázali šířit naši myšlenku dál, abychom dokázali nabízet příležitost dál, je potřeba nebát se o projektu mluvit, je potřeba mít v sobě to nadšení o tom sdílet se s našimi blízkými, známými, sousedy. A je určitě dobré mít nad sebou člověka nebo člověka, který nás přivedl a který je ochoten nám kdykoliv pomoci v tom, pokud se rozhodneme šířit myšlenku dál. Já bych tady chtěla úplně v krátkosti jenom naťuknout 7 úloh sponzora, kterou by měl vlastně každý člověk, který přivádí lidi do společnosti Skyworld Community, které by měl znát. Měli bychom si umět vytýčit své cíle. To si myslím, že bez toho se nepohneme. Měli bychom se zamyslet a napsat si seznam lidí, kterým chceme o projektu říct. Měli bychom se naučit plánovat si svůj čas, naučit si pozvat lidi na schůzku, protože i když to na první pohled vypadá jednoduše, není to tak úplně snadné a je potřeba věnovat čas tomu, jakým způsobem budeme zvát lidi na schůzku. U každého je to jiné, na každého platí něco jiného a je opravdu dobré nevyčerpat vlastně celý ten seznam jmení, který jsme si sestavili tím, že je pozvu na schůzku nějak neprofesionálně, nevhodně a vlastně odbourám si třeba spoustu lidí. Další věc, kterou bychom se měli naučit, je prodejní rozhovor a neměli bychom zapomínat ani na dosledování toho, co už jsme udělali.
Spousta z nás mluví se spoustou lidí o projektu. Ať jsou to servírky, číšníci, ať je to obsluha benzinové pumpy. Věřím, že mnoho z nás mluví o projektu. Ale potíž je už možná v tom, že nedosledováváme to, jak jsou vlastně s naším projektem ti oslovení lidé spokojení, co se jim na tom líbí, co by potřebovali dovysvětlit. Takže dosledování je neskutečně důležité pro to, abychom mohli být úspěšní v šíření myšlenky a k přivádění lidí do projektu. Samozřejmě bychom se měli naučit s člověkem, který nás přivedl, i správně argumentovat na případné negativní otázky, na případné třeba i někdy, teď se nespomenu na to správné slovo, když vás chce někdo schválně pošťouknout, jak se to řekne. Zkrátka dobře mít připravené argumenty na to, když se vás lidé ptají. Proč je důležité mít cíl? To mě mrzí, že mi teďka nemůžete odpovědět, protože bych ráda znala vaše odpovědi. Protože je to hybná síla života. Protože bez toho, abychom měli cíl, tak bychom se nehnuli z místa. Myslíte si, kdyby pán Stevenson neměl cíl vytvořit vlaka a železnici, že by jen tak spadla z nebe? Je potřeba mít cíl a je potřeba pracovat na splnění svých cílů. Spousta lidí se dnes nechává zaměstnávat vlastně ve velkých továrnách, ve velkých obchodních domech. A vlastně energii, kterou mají, dávají na splnění cílů někoho jiného. Takže pojďme si vytyčit své cíle, pojďme pracovat na tom, co nás baví, a věnujme energii tomu, abychom změnili svůj vlastní život. Kdo nemá svůj cíl, je manipulovatelný. Jak už jsem říkala, chceme sloužit naplnění cílů jiných. Stanovit si své cíle je asi základ. Úspěšní lidé to vědí a tím se právě liší od ostatních, protože nejdou z práce domů na gauč, ale mají svůj cíl. Denně si za ním jdou, denně si kontrolují, jestli udělali krůček dopředu, i kdyby to měl být jenom malinkatý krůček. Jak má vypadat správně formulovaný cíl? Jak víme, cíl by měl být reálný, měl by být velký, protože pokud budeme mít malé cíle, budeme mít i malé výsledky. Měl by být měřitelný, časovaný, řekněme si, dokdy chci čeho dosáhnout, co chci dokdy udělat. Měl by být kontrolovatelný a konkrétní. Měl by být také napsaný, protože co si napíšeme, jako kdyby se stalo. Pokud budeme mít svůj cíl jen v hlavě, je to jen sen. Ale cíl je sen, kterému přiřadíme datum a napíšeme si ho. Takže pište si své cíle, dejte si to na papír, dejte si to na zrcadlo, přilípněte si to na ledničku, mějte ho před očima a jděte za ním, protože nikdo jiný nesplní váš cíl, kromě vás samotných. Tak jak už jsem říkala, napište si to, udělejte to možná právě teď. A udělejme to co nejdřív každý sám. Víme, že společnost Skyworld Community nabízí, abychom se stali nezávislými lidmi i vlastně v oblasti finanční, v oblasti toho, že budeme finančně nezávislí. Máme tady schéma výplaty odměn podle úrovní. Vidíte, že těch úrovní je 7, počínaje partnerem a konče Sky Expertem. Na každé úrovni nebo na každém stupni získáváte v první úrovni 15, 16 nebo 17%, pokud jste Sky Expert. A důležité je si uvědomit, že ty provize, ty prostředky vlastně získáváte okamžitě,
kdy přivedete nového člověka a on si zainvestuje. Není potřeba tady čekat měsíc, než vám přijde výplata, není potřeba čekat možná 2 měsíce, pokud je někdo pojišťovací poradce, na to, až klient zaplatí smlouvu, až se to vypojistkuje, ale ty prostředky jsou tady hned. A každý je tady svým pánem. Jste zkrátka a dobře natolik odměněni, nakolik vlastně přivádíte nové lidi. Vlastně veškerá schémata výplaty odměn jsou v našich kabinetech. Je možné si je tam najít, podrobně prostudovat. A pokud by kdokoliv potřeboval něco k tomu vysvětlit, klidně mi volejte nebo svým sponzorům, lidem, kteří vás přivedli. Mark Twain říkal, neodpoutávej se nikdy od svých snů. Když zmizí, budeš dál existovat, ale přestaneš žít. Nyní bych ráda mluvila o možnosti, kterou nám společnost připravila pro tento rok. Víme, že rok 2020 je opravdu zvláštní. Není to lehký rok, mnoha lidem se změnil život tím, že byli dlouhodobě v karanténě, mnoho lidí už se i bojí o svou práci nebo i třeba přichází o práci. A společnost vlastně udělala akci, aby nás nějakým způsobem odměnila, povzbudila, aby nám zlepšila i nás. A vlastně zvýšila nám diskont ve 14. etapě, tak jak to není běžné. Máme nyní možnost získat za své vklady diskonty, které byly běžné v roce 2017-2018, a to 1:50 nebo 1:90. Znamená to, že pokud investuji 1 dolar, s diskontem 1:50, tak v okamžiku vstupu na burzu z 1 dolaru získáme 50 dolarů, to znamená 50 násobek. Když si zainvestujeme v akci 1:90, získáme navíc ne 1:50, ale vlastně z 1 dolaru nám vznikne 90 dolarů, to znamená 90 násobek toho, co do projektu vložíme. Akce se jmenuje Step Up 21, a myslím si, že je to vhodný krok, vstupme do roku 2021 s novými diskonty a vlastně zainvestujte. Pokud máme možnost zainvestovat si 50 dolarů měsíčně, získáváme diskont 1:50 a to samé, pokud máme možnost zainvestovat třeba jednorázově částku 600 dolarů, získáváme diskont 1:50. Tady vidíte, jak se nám diskonty zvedají v závislosti na tom, kolik jsme plateb udělali. Abychom získali diskont 1:50, musíme dát celkem 12 plateb. Jo, znamená to, že opravdu tento balíček je buď to jednorázově, a nebo je na celý rok. Většinou jsme zvyklí, že máme balíčky na 10 měsíců, tentokrát je to 12 měsíčních splátek. Pojďme se ale podívat na ten, který je výhodnější, 1:90, pardon. Takže pokud máte možnost si zainvestovat 100 dolarů měsíčně, získáte za každý dolar 90 násobek toho, co jste do toho vložili. Zároveň máte možnost získat diskont 1:90 za jednorázový vklad, a to ve výši 1200 dolarů. Tady opět vidíme, jakým způsobem se nám diskont zvyšuje v závislosti na tom, kolik jsme udělali měsíčních splátek. Když si zainvestujete dnes 100 dolarů, tak získáváte diskont 1:24. Když zaplatíte, řekněme, 6 splátek, tak máme diskont 1:29. Může se stát, že lidé zapomenou nebo že se jim zkrátka a dobře nepodaří se ten balíček pohlídat. Pokud spadne, tak říkajíc, a nedoplatíte celých 12 plateb, tak samozřejmě nepřicházíte o to, co jste do projektu vložili, ale získáte ten 29 násobek toho, co jste do projektu vložili. Pouze, když se dostanete až na 12. platbu, tak získáváte ten diskont 1:90 a za svých 1200 dolarů získáte 108 tisíc podílů. Tak.
Vlastně veškeré investice, které děláme, jsou do společnosti vložené a jsou ochráněné pro toho investora, pro člověka, který společnosti dal svou důvěru. My máme naše investice zabezpečené takzvanou konvertibilní úvěrovou smlouvou. V této smlouvě se píše o tom, že my dneska nakupujeme uzavřené podíly a v okamžiku, kdy vlastně vstoupí společnost na burzu, tak naše uzavřené podíly budou směněny právě na základě této konvertibilní smlouvy v poměru 1:1 na otevřené a obchodovatelné akcie. Mluvím o tom, aby to bylo v povědomí, protože společnost opravdu má všechno propracované do posledního detailu. Všechny tyhle smlouvy vy jste schopni si najít ve svých kabinetech v dokumentech. Většinou je to v českém, teda v ruském nebo anglickém jazyce, ale je samozřejmě možné stáhnout si to do počítače, nechat si udělat překlad. A pokud by měl někdo zájem o konvertibilní smlouvu ve slovenském jazyce, tak tu jsme schopni sehnat a poslat vám mailem. Naše investice jsou také vlastně chráněny tím, že jsou zapsány v mezinárodním registru ISIN. Na každou investici, kterou uděláme, získáváme certifikáty, kde je uveden počet podílů, které se nakoupily, je zde uvedeno pořadové číslo certifikátu a každý tento certifikát je veden na konkrétní jméno konkrétního investora. Takže tyto certifikáty je možné nechat si zaslat poštou domů, nebo jak jsem již zmínila, každý si je může prohlédnout ve svém kabinetu. Je to úžasná příležitost vlastně investovat do něčeho, co je na začátku. My jsme nyní vlastně ve fázi startup a když se startup podaří, jakože náš se podaří, protože máme za sebou 99% práce odvedené, tak je to opravdu až neuvěřitelné, jaké zisky je možné získat. Když se podíváte na investice třeba Google, tak jejich vlastně investice vzrostla za 16 let o 1 000 000%. O 1 000 000%, to je 5208% měsíčně. Takže tady bych ráda řekla, že vlastně vítáme každého investora, ať je malý nebo velký. Pokud má člověk velký majetek a velkou odvahu a chce investovat veliké částky, je to úžasný samozřejmě, ale myslíme na každého člověka. Pokud je tady mezi námi někdo, kdo ty příjmy nemá tak ohromné, ale přesto se chce zúčastnit, má tu možnost. Protože, jak už jsem říkala, každý dolar, který se do společnosti vloží, se zhodnotí. A u nás je možnost investovat i třeba 25 dolarů měsíčně, což není tolik a jsme opravdu otevřeni každému člověku, který chce pomoci planetě, který chce pomoci projektu, který chce pomoci sám sobě anebo i své rodině. Já tady už vlastně pomalinku se blížíme ke konci. Mám tady už jenom srovnání toho vlastně, co se nám nabízí a to je investičních balíčků. Jak jsem říkala, je možné investovat i třeba jen 25 dolarů, protože žádné peníze nejsou malé. Když si 1 000 000 lidí vloží 25 dolarů měsíčně, je to ohromná částka, která nás dovede do cíle rychleji, takže žádné peníze nejsou malé. Jak jsem říkala, když vložíte 25 dolarů po dobu 10 měsíců, tak vložíte do společnosti 6 000 korun. To není horentní částka, to není nic, z čeho by se lidé měli nějakým způsobem hroutit, že investovali 6 000, ale mohou získat 138 000 v dohledné době, v době, kdy my vstoupíme na trh. Takže to není otázka 20-30 let, to je otázka 2-3, nechci odhadovat, protože to samozřejmě nikdo dopředu neví. Ale jste schopni za 6 000 získat 138 000.
A nebo když vložíte $50 měsíčně, tak za 14,5 tisíce získat 720 tisíc korun. Nominální hodnotu vlastně společnosti, to znamená, nakoupíte majetek. Není to nakoupený vzduch, ale je to nakoupený majetek. Vozidla stojí, trasy stojí, výrobní haly stojí, ekotechnopark stojí, trasy v Arabských Emirátech stojí. Takže opravdu nakupujeme podíl něčeho, co je již funkční. Tady opět máme srovnání s úspěšnou společností. Já to dneska přeskočím, pokud dovolíte. Je to jenom proto, aby jsme si dokázali uvědomit, že jsou společnosti, které třeba za 10 let zvýšily svou hodnotu 50krát, 50násobně. A vlastně to Tesla vyrábí pouze jedno vozidlo, vyrábí jenom auto, zatímco my máme celý vozový park, celou novou traťovou strukturu. Takže ten potenciál v naší společnosti je minimálně stejný, ale jak říkám, minimálně stejný. No a já jsem se pomalu dostala na závěr naší prezentace. Já věřím, že vám to přineslo alespoň nějakou novou informaci, nějaké nové nadšení. A jsem ráda, že jsme spolu vydrželi tu 3/4 hodinku. Celou tuto prezentaci jsem nahrávala, takže je možné pustit si, poslat ji svým známým, aby i oni se dozvěděli o tom, co vlastně strunná technologie je, co nám strunná technologie nabízí. Já bych vám ráda popřála krásné letní dny, dneska krásný večer a ještě jednou děkuji za to, že jste tady se mnou byli. Mějte se moc hezky a pojďte s námi budovat Skyway, pojďte budovat strunnou technologii, abychom se všichni do toho cíle dostali co nejdřív. Mějte se moc pěkně, nashledanou.